Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports je lékař a hudebník Vítěz Šimeček. Ahoj Vítěz. Ahoj Markéto. Možná jsem měla spíš říct ne lékař a hudebník, ale lékař hudebník. Lékař hudebník, lepší varianta. Spojuju příjemné s užitečným. Tak je mi jasný, že asi povolání lékaře je poměrně náročný, takže pomáhá ti v tom ta hudba nějak? Díky té hudbě zvládám činnost lékaře, jinak už bych asi dal výpověď. A počkej, to jsi teprve ale krátce, ty vlastně jsi jako... No, ale už potřebuju do důchodu. to nás tedy uklidňuje. No, nicméně, tobě pomáhá hudba, ale ty zase na druhou stranu pomáháš hudbou. Snažím se. A to skrze event, který jsme vytvořili jménem Carpe Diem, což je hudební event s charitativním přesahem, který se bude konat mimo jiné teď 17.3. ve studiu 3 nahrávací společnosti Ponte Reports. A jak jsem již říkal, je to hudební event s charitativním přesahem. My jsme se tentokrát rozhodli veškerý zisk ze vstupného darovat Kojeneckému ústavu v Mostě a zároveň ho především morálně a symbolicky podpořit personál za jejich celoživotní úsilí a zároveň trošku finančně pomoci. Druhým dílem, který přišel tak nějak z nenadání, je, že bychom chtěli podpořit i Ukrajinu a Ukrajince, řekněme regionálně tady za Most, a tedy podpoříme symbolicky a i finančně, a to dobrovolnou sbírkou na místě, která by měla putovat konkrétní rodině, konkrétním Ukrajincům. No tak já jsem se přiznám, že tímhle jsem původně myslela, že skončíme, jo? Že vlastně pozveme konkrétně pak na tu akci. Já jsem se taky chtěla bavit dobrý, takže event Carpe Diem, co máte za sebou už? Co už jste podpořili všechno? Máme za sebou první ročník, který se konal na Matildě, jezeře Matilda, a bylo to spojené se surfováním, s hudbou, s taková beach party prostě na Mostecku, ale bylo to bomba, ten vibe byl neskutečný. Tam jsme veškerý zisk darovali Katce Sasákové, která potřebovala speciální auto, je imobilní, a skládali jsme se na auto, přispěli jsme s částkou zhruba kolem 30 000, a dále tam byla firma Zelená země, která dala celoživotní produkty CBD právě Katce Sasákové, který pomáhají na její diagnózu. Vnímáš to tak, protože ty pomáháš poměrně často, vnímáš to tak, že lidé raději pomůžou a přispějí konkrétní osobě, než třeba nějaké společnosti? No tak já osobně to tak mám. Takže na základě toho jsem uvažoval i co se týče toho eventu, protože já opravdu jsem rád, když vím, že ty peníze putujou někam konkrétně někomu, vidím tam ten výsledek za sebou, a přijde mi to, že to dává větší smysl. Na druhou stranu je to, když ta pomoc má být ve větších měřících, tak je lepší, aby to organizovala společnost, která k tomu je opravdu tvořená, tak jako Člověk v tísni a tak dále. Takže ty mají určitě zase úplně trošku jiný profil a filozofie té své činnosti. No tak jak tě napadlo zrovna teď, nebo respektive pojďme, já říkám pořád ty, ale ty v tom nejseš sám. No rozhodně ne. Je v tom tým lidí za Carpe Diem, jsem to já, je to Saxo Francis a Kajon Sarkandr, lékař František Šalanda a saxofonista. Dále v tuto chvíli je zatím Studio 3 a Ponte Reports, kteří to s námi organizují. Vy to s námi organizujete. Dále jsou tam spolupořadatelé Tomáš Hašek, Gabriela Chytrová, opravdu plénum lidí, kteří se na tom podílejí. Jak těžký je dneska přesvědčit lidi, aby pomáhali? Protože já mám pocit, že strašně dlouho jsme pomáhali v rámci covidu. Teď hodně pomáháme, co se týče té Ukrajiny. Teď do toho právě ještě takhle konkrétně ty věci, jakože třeba tady nějaký konkrétně Kátě jsme pomáhali, teď budeme pomáhat Kojeňáko a tak. Není té pomoci už jakoby moc na ty lidi. Ono se to tak možná zdá. Mně spíš přijde, že Češi se opravdu profilují jako národ, který je nesmírně solidární. Na druhou stranu my žijeme ve své bublině svého národa a upřímně nevím, jak to třeba je ve Velké Británii, když jsem četl, tak taky vybrali extrémní množství peněz a prostředků.
Ale co si myslím, že spíš se neustále rozkoukávají, co se týče kulturního života. Opravdu ty kulturní akce, ta kultura neustále je trošku bitá, ať už pandemií nebo válkou. Není to na pořadu dne pro ty lidi. Na druhou stranu já si myslím, že naopak v těchto chvílích je kultura něco nesmírně důležitého pro společnost. Opravdu to dokáže člověka dostat na jiný vlny, člověk nemůže neustále být pesimista a opravdu oscilovat v těch negativních vlnách, ale měl by se uvolnit, měl by si odpočinout, ta společnost by se měla stmelovat a to se stmeluje především díky kultuře. Společenský život je to, co nás odděluje od ostatních zvířat, jinak jsme si dost podobní. Na čem si to vysvětluje, že tedy ty lidi by podle mýho by měli být jako hladoví teď po té pandemii, co jsme prakticky nic nemohli, tak bych to vnímala tak, že teď budou hladoví právě po těch kulturních akcích a je pravda, že ať se bavím s kýmkoliv, kdo cokoliv pořádá, tak těch lidí tam úplně není tolik, kolik by si představovali ti pořadatelé. Tak čím si to vysvětluješ? No, tak můj názor je takový, že je teď obrovský tlak na to, že všichni schudneme a první, po čem lidi šahají ve svých financích, tak si myslím, že to je právě tenhle ten segment. Že opravdu si radši natáhnu na gauči a pustí si televizi, je to možná komfortnější, ale na druhou stranu já věřím v to, že vždy i za světové války opravdu se pařilo a lidi se bavili. Ta kultura musela vždy. Ta musela, přesně tato držela a věřím v to, že se to překlené do lepších časů, jako co se týče právě té kultury. Já mám totiž pocit, že ta společnost to teď vnímá, na Ukrajině se děje tady to a my se tady máme radovat, nebo my se tady máme veselit. Víš, že to vnímají jako takové tabu. No, já si troufám říct, třeba se mnou nikdo nebude souhlasit, ale to vůbec nemusí, že pomáhat a bavit. Tak a teď tedy ještě pojďme k té konkrétní akci, o které jsme mluvili 17. tady ve Studiu 3. Bude další tedy benefiční ta akce. A proč jsi vybral tentokrát právě ten kojenecký ústav tady v Mostě? No, četl jsem si o tom hodně, o vůbec filozofii kojeneckých ústavů a nevím, jestli to víš, ale do roku 2025 mají kojenecké ústavy být zrušeny. Já jsem to konzultoval s několika řediteli kojeneckých ústavů, kteří se shodli na tom, že to je opravdu nešťastné řešení. Zároveň ty kojenecké ústavy, opravdu to je téma, které prostě nás každý den prostě moc nezajímá. Jo? Já jsem sám o tom nikdy moc neuvažoval, je to tady někde na okraji mýho myšlení. Na druhou stranu oni dělají velice záslužnou činnost, především ten personál opravdu se stará o děti, seč můžou, snaží se jim nabídnout první a poslední a to, jak se to dítě dostane k tomu kojeneckému ústavu, do toho kojeneckého ústavu, to, že se ty kojenecké ústavy zavřou, to nevyřeší příčinu. Ta příčina tkví v tom, že ta rodina to nezvládá, ať už finančně nebo z jiných důvodů a důsledkem toho je, že dítě jde do kojeneckého ústavu. Alternativa, kterou nabízí řekněme Evropská unie, je, že se budou dávat do pěstounských rodin, nicméně je extrémně problematický najít rovnou tomu dítěti pěstounskou rodinu a především se ta pěstounská rodina hledá z toho kojeneckého ústavu i teď a je extrémně náročný najít definitivní pěstounskou rodinu, to dítě prostě opravdu cestuje v přechodných pěstounských rodinách. A jak říká paní ředitelka Mosteckého kojeneckého ústavu, kojenecké ústavy mají být zrušeny přirozenou cestou, že prostě budou že tam nebudou děti. Bude tam prázdno a v tu chvíli to zavíráme. A ne, že bude plno a teď se budeme snažit je dostat prostě kamkoliv jinam. A i tady tím, co se všechno děje, si myslím, že opravdu za celoživotní práci si ten personál zaslouží náš dík a chceme jim tak vyjádřit, že si toho vážíme. Ty jsi lékař, pojďme se ještě chvilku tady o tom bavit. Jak ty, tedy, ty už jsi tedy k tomu nějaké své stanovisko tady vyřknul ohledně těch kojeneckých ústavů. Pojďme připomnout, že se to vlastně týká dětí od 0 do 3 let. A jak třeba, já nevím, jestli se tě někdy dotkla právě tady ta problematika, alespoň, že jsi třeba jsi o tom něco četl nebo jsi něco slyšel. Jak jako my tady v Čechách právě jsme daleko ohledně té pěstounské péče? Protože tady to dlouho bylo
tady to nefungovalo, že jo, tady ty pěstounské rodiny. My jsme jedna z posledních zemí, která ty kojenecké ústavy má, a já zase nejsem na tohle téma úplně dobře připravený, ale dle toho, jak jsme navštěvovali v Plzni kojenecký ústav, jak jsem hovořil zde s kojeneckým ústavem, tak opravdu je potřeba řešit ten problém v zárodku, a mají s tím obrovský problémy v Británii ty děti začleňovat do těch pěstounských rodin. Ty přechodné pěstounské rodiny existují, je možné je tam ty děti uložit, ale ty děti, pro ně to nemá velký profit. Ten rozdíl mezi kojeneckým ústavem a pěstounskou rodinou přechodnou, kdy to dítě neustále cestuje, anebo může i skončit opravdu v hrozných podmínkách té rodiny, která to dítě nechce, ale nemá jako šanci ho nikam jinam dát, takže tam opravdu neskutečně strádá. Ano, a tady asi... na tento komplikovaný problém je tady tohleto, řekněme, záložní řešení, který jako nemá z mýho pohledu žádný jiný lepší řešení. No to asi není jednoduché ani pro tu pěstounskou rodinu přechodnou, že jo, která k tomu dítěti nějakým způsobem přilne a zase ho po nějaký době odevzdá. Já s tím nemám bohužel osobní, nebo bohudík osobní zkušenost. Nemluvil jsem s pěstounskou rodinou o tom, ale spíš se dokážu vcítit trošku do toho, do té role toho dítěte, jaký to je, když opravdu každou chvíli mění svý rodiče a co mu může v té hlavě stát potom. No. Vnímám to tak, že zkrátka máš potřebu tohle řešit, takže fajn. Takže jak můžou tedy lidé pomoci a přispět taky? Úplně nejvíc pomůžou, když si koupí lístek a přijdou, protože veškerý zisk, opravdu veškerý, jde za tím kojeneckým ústavem. S tím, že, jak jsem budu upřímný, ředitelka říkala, že finančně nestrádají, ale zároveň i oni budou nabízet lůžka pro ukrajinské uprchlíky a že finanční podporu z části nebo celou právě věnujou na tuhletu problematiku aktuální, ale že jí nesmírně těší, že se o ně začal někdo zajímat, protože schání dobrovolníky, schání lékaře a je potřeba, aby o tom bylo slyšeno, kort tady regionálně. A mají tam 50 dětí, kteří jsou zdravotně handicapovaní a s nimi to uložení těchto dětí do pěstounských rodin je takřka nemožný. Takže zkrátka lidé potřebují, aby mohli pomoci, tak musí přijít na ten koncert. Musí přijít na koncert, dostanou opravdu všechno na zlatém podnose. Ve čtvrtek 17.3. v 19.00 se otevírají dveře. V 8.00 bude hrát výborná zpěvačka, písničkářka Okim Beat a potom bude půl hodinky pauza a poté vystoupím já s Johnem Sarkandrem. Zahrajeme premiéru našeho setu, který jsme nahrávali na Ibize. Vysílalo se to na Očko TV a je to opravdu jeden z obrovských mezníků naší kariéry a chceme ho odprezentovat tady. Mělo úspěch, jaký to měli ohlas? Mělo to parádní ohlasy v tu chvíli a jako všechno, tak prostě pak to trošku šlo dolů, co se týče ohlasů přirozeně. Nicméně opravdu na té scéně se nám podařilo něco neuvěřitelného a teď se z toho budeme snažit vytěžit maximum.
ale ještě při probíhajícím, řekněme, covidu, kdy to, se to vysílalo, tak ty bookingy opravdu jsou problematický, nikdo nic neví, a jak to bude a dál. Ta činnost budovat tu kariéru, to je kontinuální činnost, kontinuální tlak, člověk nesmí polevit. A my jsme to takhle uchopili, rozhodli jsme se nepolevovat a věříme, že prostě to ovoce sezbíráme, to, který chceme. Ještě ohledně toho čtvrtečního koncertu tady ve studiu 3, tak ty lístky se můžou kupovat kde? Protože já vím, že to není úplně jako jednoduchá ta cesta k tomu. No naopak jsme to zjednodušili, a to sice přes goout.net, což je portál přesně na prodej lístků. Tam si divák napíše Carpe Diem Lounge Edition, nebo prostě Carpe Diem se to píše, neboli Užívej dne. A tam si může online koupit lístek, a pro ty, kteří mají problém si ten lístek koupit přes internet, tak nebude problém si na místě koupit lístek. To znamená, v ten den ve čtvrtek stačí přijít včas a koupit si lístek zde. Máš srdce na správném místě, neustále pomáháš, ale já musím říct, že tobě je taky, nebo bylo pomoženo, taky si potřeboval pomoc, a ta pomoc byla neuvěřitelná. Pojď nám ten příběh rychle tak nějakým způsobem vylíčit. Zkusím stručně a zkusím se u toho nerozbrečet. A takže mě právě po tom našem tripu na Ibize, tak jsme jeli tam autem s veškerou technikou, a po celém tom úspěšném tripu s dobrou náladou jsme jeli z Ibizy do Barcelony, a v Barceloně jsme si dali menší pauzičku. Veškerou tu techniku jsme nechali v autě. Nicméně to bylo opravdu v lázeňské zóně na pláži a nějakým způsobem naivně jsme si mysleli, že Barcelona je bezpečné město. My z Mostu, že jo, si říkáme, že... Nikde nemůže být úřek v Mostě. Respektive všude, ne, to bych zase bagatelizoval. Ale nechali jsme to tam a bohužel během chvíle nám byla opravdu veškerá technika ukradená. Jeli jsme ve třech, jeli jsme s Gabrielou Chytrovou, se Saxo Francisem. Jaká byla škoda? Škoda celková byla zhruba 400 tisíc. A já jsem na tom skončil teda nejhůř, protože mi byly ukradeny i hudební nástroje, k nímž jsem měl velmi velkou citovou vazbu, a zároveň opravdu počítače, elektronika, drony, všechno. A během cesty, kdy jsem byl úplně zničený, prostě tak mý kamarádi, respektive moje přítelkyně a mý nejlepší kamarádi, tak vytvořili za mými zády sbírku a začali se na mě sbírat. A mě nešlo zaplatit u Stojanu na pumpě, tak jsem říkal, a dostali se mi do účtu. A když jsem se koukl na ten účet, tak mi tam začali přibývat peníze. A vytvořilo se něco naprosto neskutečného. Výsledná částka, která se vybrala, je přes 250 tisíc korun. Během jaké doby? No, já vím, že to byl docela fofr. Bylo to obrovský fofr. Já nevím, jestli to bylo v rámci 14 dnů nebo 3 týdnů. Ale bylo to něco, co na dosmrti samozřejmě nezapomenu, za prvé. Za druhé mi to i zase poupravilo životní hodnoty. A i co se týče muziky, tak jsem si řekl, že na dosmrti budu tou muzikou pomáhat, budu se jí bavit a zároveň s ní budu pomáhat, a o tom bude Carpe Diem, který doufám, že se bude neustále rozrůstat. A jako z patřičné části mi to opravdu pomohlo si získat veškerou tu techniku v extrémně rychlém čase zpět. A lidé mi nabízeli opravdu i hudební nástroje, mi půjčovali a tak dále, a bylo to neuvěřitelný dobro a teď mám celý život na toto vrátit. A je mi jasný, že teprve koncert máte před sebou, toho 17. Ale přeci jenom, už se vám honí v hlavě zase nějaký tedy další takovýhle benefiční koncert, který byste mohli připravit? V létě. V létě. A... Tohle to je opravdu teď 17.3. jsme to nazvali Lounge Edition. My chceme, aby to Carpe Diem bylo opravdu na krásném místě. Proto jsme i oslovili vás a Studio 3, protože to jsou naprosto exkluzivní prostory tady v tomhle regionu, a nejenom na tenhle ten region. Je to neskutečný sál, který mě strašně baví. Ale Lounge Edition, že jsme to nechtěli úplně zas tak hrotit megalomansky, takže to bude opravdu do půl jedenáctý.
a užijeme si krásný čtvrtek, ale v létě chceme udělat takovou letní větší akci zase na krásném místě. Už máme vyjednaných pár spotů, nebo máme v hledáčku pár spotů, který jsou úplně exkluzivní a chtěli bychom to ve větším. Je pravda, že tahle muzika, nebo to, co vy děláte, tak je to, já si to úplně přesně představuji, jako na té Ibize, víš, úplně sluníčko, léto, pláž a ty koktejlíky s těma deštníčkama, takže nicméně i tady ve studiu, protože si myslím, že to bude jako dobrá nálada, dobrá atmosféra, že to bude stát za to. Já ti moc děkuju za to, co děláš. Díky za to, že jsi přišel a přeju samozřejmě hodně štěstí. Já strašně děkuju za pozvání a taky vám přeju hodně štěstí. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Vítěz Šimeček. Don't you prove me wrong this time.